Tak, dobré dopoledne, děti. Dobré dopoledne, všichni vážení hosté. Já vás tady všechny moc vítám. Na našem workshopu, který se jmenuje Staň se dabérem. Děcka, já se chci zeptat, víte, co je to dabér? Víte, co dělá dabér? Kdo se přihlásí? Víte to? Co je to dabing filmu? Dabér je člověk, který vlastně vyrábí překlad k filmům, které jsou třeba z produkce jiné země, tak tudíž je tam jiný hlas. On nevyrábí překlad, ale on vlastně přemlouvá. Přemlouvá do českého jazyka nebo do jiného jazyka, ve kterém je potřeba ty filmy tak, abychom tomu rozuměli. Takže vy teďka jste tady proto, že si to všechno můžete vyzkoušet. Těšíte se? Nebo se bojíte? Kdo se těší? Já! No a já vám chci říct, že to bude úžasné, protože vy máte tu skvělou možnost, že se dneska tady setkáte se strašně známou a oblíbenou herečkou, která k nám přijela na festival až z dalekého Japonska. A dovolte mi, abych zde přivítala velice vzácnou návštěvu paní Keiko Toda. Domo minasan konnichiwa. Hajimemashite, Toda Keiko to moushimasu. Všechny vás tu zdravím. Těší mě, jsem Keiko Toda. 昨日24時間 かかって ここ Zlín に到着しました. Včera jsem přijela do Zlína, cesta trvala 24 hodin. 昨日の夕方も 朝も 鳥 の鳴き声がアプリから聞こえてくるような本当に爽やかな鳥の声がたくさん聞こえて幸せな時間を過ごしています。Včera večer i dnes ráno jsem slyšela obrovský chorál ptáků ve stromech, že jsem si myslela, že to pouští z reproduktoru, že to nemůže být reálné. A je to velmi osvěžující zvuk a jsem šťastná, když ho slyším. Dnes prosím vás všichni, nebuďte nervózní a prosím, užijte si tento workshop se mnou. Všichni máte dlouhé nohy, že? トイレの便座に足がこう下につかなくてですね、ブラブラしています私は。はい。とや、když jdu na toaletu, tak mám moc krátké nohy, že je nemůžu dát na podlahu a tak se tam kývu na tom sedáku. 私は日本で、アクトレス、女優として、舞台とか、テレビとか、映画とか、こう自分が演技する。女優としての役と声優という仕事をしています。Já v Japonsku pracuji jako jednak jako herečka ve filmech, seriálech, divadle, v televizi a také jako dabérka. 声優の仕事は役者さんというか女優の仕事の一部なんですね。映像の画面の中で大きい声を出している人がいれば、私たちも大きい声を出して合わせなくてはいけないし、可愛い声の人だったら可愛い声で合わせなくてはいけないし、いろんなことができないといけないのです。だから向こうに映像にいる人と同じような訓練が必要なんです。トレーニングがね。はい。Dabér je také druh herce, protože my se musíme přizpůsobit těm hercům, které dabujeme, nebo postavám, které dabujeme, takže pokud v tom filmu nebo v seriálu ta postava mluví hlasitě, tak my musíme taky mluvit hlasitě. Pokud má roztomilý hlas, tak my musíme také vydat roztomilý hlas. Takže potřebujeme stejný trénink, jaký mají herci, abychom se dokázali jim přizpůsobit. ちょっと私が日本でやっている仕事、言葉はわからないかもしれないけど、ちょっとまとめてあるやつをみんなに見てもらおうと思います。ここで見てもらうでいいかな？大丈夫？大丈夫です。Okay. Teď bych byla ráda, kdybyste se podívali na kratší kompilaci mé práce v Japonsku. Ne, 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 ne,この人、戻ってこなくても。僕はトーマスだ。さあ、出発だ。行くぞ。急げ。
壊のことなら僕に任せてください。とぼけるんじゃない。私は大丈夫。やること山ほどあるし、メーターが喜ぶわ。その名前を書いた子は帽子があってもなくてもあなたを連れていくわ。だってペガサスって大きな翼が生えた真っ白い馬ですごくかっこいいんだよ。奥さんじゃないよ。ここらじゃパン屋のお園で通ってるんだよ。ああ、言いがかり。そんなに気になるんだったらトシが早くキャッツアイを捕まえれば。あと一息というところで、各機対空戦闘用意。このままの戦闘体系を崩すな。試してみたら。自分を見つめてありのままをそこに書くの怖いんでしょ。元気100倍アンパンマン。アンパン。そのよくもやったな。やめるんだバイキンマン。おじゃら娘。アンパンチ。来ないで。バイバイキン。はい、ありがとう。元通りになってよかったですね。ありがとうございました。今見てもらったやつの声は全部私がやっていたんです。分かったかな。Děkuji, že jste se podívali na tato videa. Všechny ty hlasy jsem vydávala já. Toko no ko no koe mo, onna no ko no koe mo, joyou san de uto, ima Jodie Foster ga demashita keredomo, a to wa Julia Roberts toka, Sigourney Weaver toka. Ma kirei na hito wo omoni tantou shiteiru wake desu. Vydávala jsem hlasy i pro chlapce, i pro dívky a i pro herečky, které jste viděli, jako Jolie Foster, potom třeba ještě Julia Roberts. Většinou mám na starosti krásné ženy. Ano, Nihon deva mo 28 nen gurai yatteru animation de Anpanman tiu hero ga iru n desu ne. Chodo kanojo ga nuigurumi o motte kurete, ah, sore Anpanman. アニメーションが日本ではもう28年ぐらいやってるんです。だみんなが生まれる前の前のずっと前からやってて、あ、バイキンマンも、わお。Mám na starosti i hlas hrdiny Anpanmana z anime, které se v Japonsku vysílá již 27 let, takže ještě mnohem dřív a dřív, než vy jste se narodili. A tam ta holčička má plišové hračky z toho seriálu, tak se můžete podívat. Thank you. Hi. で、今日はみんなでちょっとなんていうの、こちらで声優さんなんていうかわからないけど、声でお芝居をするなんかその勉強を少しだけみんなでやりたいなと思います。Dnes bych vám s vámi ráda udělala několik cvičení, abyste si zkusili jak, na chvíli, jaké to být dabérem. じゃあまずはみんな立ってもらって少しウォーミングアップを体を使いたいと思います。いいかな？Tak prosím si všichni vstaňte a uděláme krátké zahřívací cvičení. OK. まずは緊張してると声が出なくなるから体をリラックスします。Nejdříve, pokud jste nervózní, tak nebudete schopni vydat správný hlas, takže se prosím uvolněte. Relaxujte své tělo. Takže se nějak tak pohybujte. Tak uvolněte se, relaxujte. A buďte opatrně, ať nikoho nepraštíte. Hej,
をちょっと引っ張って。Tak si zatáhajte za uši takhle trochu. Tak uvolněte uši tímhle pohybem. Dnes budeme cvičit způsob, jak správně dýchat a jak správně vydávat hlas. Serifu wo hayaku kakko yoku yuu tame ni breath ga sugoku hitsuyou nan desu ne. Dýchání je velmi důležité, abyste i dlouhou repliku dokázali říct správně, aby zněla dobře. Rokkotsu toka ookakumaku toka kenkoukotsu ga monosugoku ugokanai to karada ni kūki ga hairanai no. Takže pokud hodně nehýbáte žebry, bránicí a lopatkami, tak se nedostane do vašeho těla dostatečně vzduchu. Tak, takhle nejdřív natáhněte ruce dopředu a potom je dejte takhle dozadu, abyste protáhli lopatky. Tak, nahrbte záda trochu a potom se zase takhle vyprste. Tak tohle prosím 10krát. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak dobře. Tak teďka takhle hýbejte pravým ramenem. Tak na opačnou stranu dozadu. Tak a teď levou rukou. A nejdřív dopředu. Takhle dopředu. A teď obě ruce. A teď levou dopředu a pravou dozadu. Tak pravou dozadu a levou dopředu. Tak pravou dozadu a levou dopředu. Tak 10krát zase. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deva. Tak teď budeme dělat dýchání. Abychom tady se dokázali nadechnout rychle do té bránice, tak budeme vydávat zvuk jako pes. Abyste uvolnili bránici, tak prosím vydávejte, jako když pes oddechuje tak, že je vedro nebo tak, tak vydávejte takový zvuk, prosím. Tak prosím všichni, zkuste to. Raz, dva. Tady ta vaše bránice se potom bude pohybovat, tak si když tak na to zkuste sáhnout, abyste to pocítili. Když se naučíte takhle dýchat, tak potom budete schopni se rychle nadechnout a říct všechny repliky hned za sebou, aniž byste se zadýchali. これが1ですって2345止めてその後281234567222345678
Takže teďka zkusíme dlouhý nádech a potom výdech. Takže nejdřív se nadechnete na jedničku, potom na 500 chvilku zastavíte dech a potom ho budete vydechovat. Tady bude hači? Hači ga nikai. Takže po 16, takže osmičku řekneme dvakrát. Potom tedy na pětku zadržíte dech chvíli a potom budeme říkat do osmičky dvakrát, tak na tu druhou osmičku potom už můžete přestat. Takže po dvě osmičky dohromady 16 budete vydechovat. Ano, ichi de one desu, te, two, three, four, five, stop. Sama mama ato, suu to. Čísaku 16 o tsukatte nagaku iki o dasu no ne, suu, Takže potom na 5 se to zastavíte a po těch 16, takže 2x 8 to budete vydechovat pomalu a tiše, abyste to dokázali vydechnout vše. Chotto yatte miseru ne. Kore haitemasu ka ima mike? A haitemasu? Seno de. Takže paní to vám to teď ukáže. Takže na raz dva. Seno. Chotto gomen ne. 1 2 3 4 5 stop. Na pětce, five, zastavíte dech. Něco jíkara. Koro 16. Nagaku, hakikiru, zembu de. Takže potom do těch 16, 2x 8, to budete vydechovat a malá hlasitost a pomalu, abyste to všechno dokázali vydechnout. Díkaj, děkta kana. Já to lézu jadimasu. Ichi de omoikkiri onaka de narubeku. Mune ja nakute onaka desu. De soe de tomeru. Stop. Two, three, four, five. Potom na jedničku se snažte dodechnout do břicha. Nikoli do hrudníku, ale do břicha. Takže ne, aby se vám zvedla tady hrudník, ale spíše břicho. Je cíj kara yukkiri čísaku nagáku haku ne. Long breath. Já jadimasu. Hai. Takže okay. Zkusíme si to vše teďka. Takže raz, dva. Se. No, nadechněte. A gome. Count to se pratíte. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok. Se. No. Nadechnout. 1, 2, 3, 4, 5. Zastavte a teď vydechujte 16. Raz, 2, 3, 4, 5. Ojme, hajte no. Tak ještě jednou, prosím. A teď si ga, čo, wa, joko de one, two, three, ty, ty, ty. Iště ni, ty, ty. Se, no. Nadechnout. One, two, three, four, five. Zastavit a vydechujte. Two, three, four, five, six, seven, eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight, tak. できたかな？もう一回、いいかな？これ、ちょっと私のマイク本当に入ってます？もう一回やって、もう一回やって。Takže ještě jednou. 2-8 の16の吐き出す、なんていうの、バランスっていうか、最初に全部吐き出しちゃうと、あと吐けなくなっちゃうから、自分で計算して小さく、Až budete vydechovat, tak pokud hned na začátku vydechnete hodně vzduchu, tak už potom nevydržíte do té šestnáctky. Takže prosím, se snažte pomalu a pomalých částech, abyste to všechno až do konce, do té šestnáctky zvládli. Takže tak pomalu vydechujte. Dosti koro jaru ka to juto, nagai serifu o báte šaberu toki ni, ano, ikki ni ikimore šťau hito da to, nagaku serifu ga šaberenai. Dakara sono tame ni kunlen tošte, 小さく息をたくさん長く出すというそのための訓練。Tento trénink děláme proto, že když máte velmi dlouhou repliku, tak pokud byste hned vydechli, tak ji nedokážete říct naraz. Okay, moka, one more. Takže ještě jednou. Se, no, nadechnout. One, two, three, four, five. Zastavit a vydechujte. Pomalu. Three, four, five, six, seven, eight. One, two, three, four, five. Six, seven, eight. Okay. 何食わぬ顔してみんなちょっと。まあできたと思いますので。これも一つの訓練。あとはじゃあちょっと、大きく大きな声でカットするカッティング。あのお腹の腹筋を使って。Okay. Tak teď budeme používat břišní svaly na to, aby jsme takový přerušovaný zvuk vydávali. あの胸を使うとこう苦しい声になるから、あ、あってなっちゃう。これ、は。
Ha! Pokud budete používat hrudník, tak to bude potom takový velmi sípavý hlas, který není příliš dobrý, takže se snažte z břicha, abyste velkým hlasem, hlasitým hlasem to dokázali vydat takový zvuk. Takže tohle se vám potom bude roztahovat do stran, když to děláte správně. Takže když tak si sem dejte ruce. Takže 10krát vydáme z břicha hlasitým zvuk. Snažte se takovým hlasem, jaký jste ještě nikdy nevydali. Co nejvíc na hlas to půjde, z břicha. Raz, dva. Teď jste to neměli úplně tak, že by se vám to přerušilo, měli jste to celkem že jakože spojené, takže musíte to rozdělovat, takže aby to bylo ha, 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 ha. Je to příliš dlouhé teď, co jste vydávali, takže snažte se kratšeji a tak silně to vydat. Tak ještě zase 10krát jednou. Se, no. Skvělé. Arigato, chotto mata karada o yurumete kudasai. Tak zase uvolněte tělo. Já chotto kondo koe o dashimasu. Koe wa ne, aidoringu ga mazu wa hitsuyou de, saisho kara ookii koe o dasu to 喉をおかしくしてしまうからアイドリングの練習をするんですけど、ムームーっていうこうつぼめた発音からあーと大きくする練習をします。Teď si zahřejeme hrdlo, protože když najednou vydáte hlasitý hlas, tak máte potom velkou zátěž na hrdlo a není to pro vás dobré. Takže nejdřív začneme velmi tichými zvuky, které nezatěžují hrdlo jako mu, takže prosím, dělejte to s námi. Nihongo no bojde a i u e o ga aru nakedo. Mu. Kore ne, ikenai rei wa mu a. Takže jdete z U na A, z mu na mua, ale snažte se, aby se vám to nepřerušilo. Plynule přejděte z toho U na A. Mu. Okay. Teďka přejděte na I. Mu. A teď E. Mu, e, mu, o. Mu, o. Takže se snažit o to, aby vás hlas prorazil co nejvíc dopředu, plynule. Já ne, mou koe dasu no wa tsugi gurai ni shitoite. Shita to lippu o ugokasu renshu. Dekiru kana? Tak teď uvolníme rty, tak se snažte dělat tento pohyb, jako paní to. Tak, nás dva, tak zkuste to. Až mu děkne. O, go. Next. 今度下をタン。Tak teďka uvolníme jazyk, tak se snažte. じゃあ最後、低いところから高いところの声をゆっくり通っていく。Takže teďka prosím vás plynule a pomalu přejdete z nejhlubšího hlasu, který dokážete vydat, až na ten nejvyšší, který dokážete. Plynule a pomalu. Okay. 自分の一
až tam, kde dokážete nejhloub. A nepřejít přímo z hlubokého na vysoký, ale hlavně, aby to bylo plynule a postupně. Se, no. Díky a teď si chvilku posaďte. Práce dabera spočívá v tom umět velké spektrum těchto vysokých, nízkých hlasů, hlasitých a zase naopak slabých a přizpůsobit je roli, kterou má. Ano, 一回ずつみんなに回して、なんかイメージをして、例えば太ってる人で、あの同じセリフを言う、なんかアイスクリームってなんて言うの？ズメズリナ、なんでアイス？アイス？アイスします。アイス。じゃあアイスをすっごい太った人のイメージで言ったら、例えばどんな風になるっていうのをみんなに一言ずつちょっとやってもらってもいい？Tak teď bychom byli rádi, aby každý z vás si představili, že誰かマイク回してもらっていいですか？Abyste si představili, že máte roli velmi tlustého, obézního člověka. Co to imeže? Snažte se si to představit co nejlépe a snažte se domyslet si, jaký by měl hlas. A tímto hlasem řekněte slovo ice. Kto te chto no imeže de ice te minna hitokoto zutsu, ne? Imeže shite iu no, ne? Takže hlavně si to představte a snažte se vydat hlas, který tomu bude nejblíž. A tashi ga yaru yo? Ii, a tashi ga yaru yo? Ii. Takže paní to dá vám ukáže jak. Ice. Tak teď to prosím zkuste všichni. Ice. アイス。じゃあ次はね、あのすっごい可愛い赤ちゃんのなんか何他にあるかな。Tak teď si představte zase roztomilé miminko batole, které... Takže tohle, takže teď si zase představte si roztomilé malé dítě a snažte se zase říct ice velmi roztomilým hláskem. Okay. Ice. Tak teď si představte, že jste velmi naštvaní a zase řekněte to samé slovo, ice. Okay. To si jde, jo? Tak. Ice! Okay. Ice! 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 Ice. Tak všichni skvělá práce. Děkujeme. Já, zájemně, minna, ano, movie ni avasete, kjova, čoto serifu o jitte morajtaj to mojmas. Takže teď bych po vás chtěla, my vám pustíme takový krátký seriál a vy dostanete scénář. Stoupnete si do řady před mikrofon a každý z vás řekne jednu repliku, potom se zařadíte zase na konec řady a tak to půjde postupně. じゃあセリフのみんなプリントをもらってみてください。Tak se podívejte prosím na scénář. それで一度みんな見ながら一回見て、カミラが言うタイミングを一度やってみます。V tom videu budete vždycky se vám objeví odpočet 3, 2, 1, než budete říct, než máte říct svou repliku. A
objeví se vám tam postava, jako které, za kterou budete mluvit. A, takže budete mi 3, 2, 1, pak to řekněte. Jednou to pustíme a já vám ukážu, jak to máte dělat. それで、タイミングが数字で3、2、1が出るから、みんなそこに来た役を順番に並んで交代してやっていきます。Vy si stoupnete do řady a jak tam budete mít 3, 2, 1, řeknete repliku, zařadíte se na konec řady, půjde další člověk, zase 3, 2, 1, řekne repliku, zařadí se na konec řady. Prosím, snažte se stát co nejbliž mikrofonu, aby vás bylo dobře slyšet. A tým de jatte, B tým de jatte, tým 2 つに分かれて, 1人が何回もできるように. Takže se prosím rozdělte tady na tým A a tým B a uděláme to potom dvakrát, a abyste každý mohli říct více replik. Takže ne, já vám nejdřív ukážu, jak to bude vypadat. Můžete mi vypnout ten headset, abych já mohla k tomu mikrofonu? Já vám předvedu, jak to bude probíhat. Noste se co nejblíž k mikrofonu, ať vás jde dobře slyšet. Ahoj. Takže ukážu se vám postava 3, 2, 1, řeknete. Pojďte dál. Ahoj, pojď dál. Nefunguje? Páni, to je nářadí? Ne, to spravíme. Bude zase fungovat. Tak zručný. Nesahat! To je strašné. Promiň. Co na to říkáš? Pokazil se.
zase funguje. Fajn. Budeme zase kamarádi. Jste v pořádku? Budeme se dívat na film. Ja. To je krásné. To je škoda. To je mechanika. Mám nápad. Něco velkého. To zní dobře. Pozor! Je to opravené? Musíme to vyzkoušet. Ano, podařilo se. Funguje to, funguje. Co to je? Super!
チームで ワンチャンスです、みんな。一回チーム。Takže nemáme příliš mnoho času, takže se nebudeme dělit na týmy, ale uděláme to, že všichni si stoupnete do řady. Vždycky řeknete svoji repliku, zařadíte se na konec řady. Tak prosím. Tak prosím, tady si stoupněte do řady. Tak prosím, tady. A stoupněte si do řady všichni za tady tu holčičku. Takže se zařaďte. Takže vždycky řeknete do mikrofonu svou repliku. Jak uvidíte to 3, 2, 1, skončí jednička, řekneš repliku, jo? Potom se zařadíš, obejdeš to tam a zařadíš se na konec řady. Dobře? Tak, jste připraveni? Snažte se velký hlas vydat. Tak, začneme. Ten seriál můžete nám pustit zase? Ahoj. Pojďte dál. Ahoj, pojďte dál. Páni, to je náš řad. Hned to spravíme. Bude zase fungovat? Tak zdruť. Kam šel? Nesahat! To je strašné! Promiň! Co na to říkáš? Pokazil se. Au, pálí.
Zase funguje. Fajn. Budeme zase kamarádi? Jste v pořádku? Budeme se dívat na film. To je krásné. Škoda. To je mechanika. Mám nápad. Pojďme udělat něco velkého. To zní dobře. Pozor. Je to opravené? Musíme to vyzkoušet. Ano, podařilo se. Funguje to, funguje. Co to je? Super! To
どうもありがとうございました。みんなすごく上手にできたと思います。Děkuji vám moc, zvládli jste to všichni skvěle. 楽しかったですか？合わせるの。Bavilo vás to? もしみんなが大きくなっていつかこういうお仕事をやる時が来たら今日の日のことが役立つと思います。Pokud až vyrostete, se rozhodnete, že budete chtít dělat nějakou podobnou práci, tak si myslím, že dnešek se vám potom vyplatí. 私のお友達はお家でドラマとか音を消して自分で声を合わせて楽しんで練習してる人もいます。Mezi mými kamarády jsou i lidé, kteří používají různé protizvukové vrstvy, aby se odlučnili pokoj a potom zkouší různými hlasy různé postavy dabovat a tak se učí. じゃあいつかまたみんなが有名なスターの声を演じることがあったらぜひ今日の日のことを思い出してください。今日は短い時間でしたけどみんなと楽しくいろんな遊びができて嬉しく思います。また次に会える時まで元気でいてください。ありがとうございました。Až někdy přijde den, kdy budete dabovat hvězdy filmového světa, tak si prosím vzpomeňte na dnešní den. Byl to krátký čas, ale velmi jsem si ho užila a jsem ráda, že jste sem všichni přišli. Všem vám děkuji. A mějte se hezky, dokud se zase někdy nepotkáme v budoucnosti. Thank you very much. Minna de šašin torun de, ne? Hai, že minna de, kjo jatte morata minna de. Se všemi se teď vyfotíme. Šašin, prosím vás. ここみんなで集合しようか。Tak prosím všichni přijďte sem, vyfotíme se. Tak jde, koma neko, a to si